Tak Hradec hraje takový posilý fotbal, mají samozřejmě trenéra, který to od nich vyžaduje a myslím si, že je jasně vidět rukopis trenéra, který prostě po hráči chce disciplinu a pak on z toho stěží. Možná je to mužstvo, který není třeba jménama hodně známý, ale těma výsledkama, který uhrává a hlavně tou organizací hry, je to velice silný mužstvo. Mě to možná ani tolik nepřekvapuje, jak možná fanoušky, protože samozřejmě hrát v cizím prostředí, nehrát na domácím hřišti je určitě obrovská nevýhoda. A oni si s tím poradili velice dobře, nebo stále si s tím stále dokazují, že dokážou i na neutrální půdě uhrát ty výsledky. A říkám, já si myslím, že to je práce hlavně toho trenera, který tam momentálně působí a který tomu mužstvu dává určitou tvář a tím ty výsledky uhrávají. Samozřejmě i šikovnosti některých hráčů, ale určitě ta organizace hry je u nich velice dobrá. Tak samozřejmě, že my se budeme snažit na tréninku něco nacvičit, ukážu hráčům jejich základní postavení. Možná tam nějaké mezírky jsou, ale to jsou věci, které potom vyplývají ze hry a samozřejmě na to musí naši hráči reagovat. Takže my můžeme pomoct jenom v tom, že na tréninku jim ukážeme nebo na videu a potom na tréninku si vyzkoušíme určité věci a ukážeme, jakou mají organizaci a doufám, že nějakou skulinku najdeme. Samozřejmě, že nás to strašně mrzí, protože si myslím, že ten zápas jsme měli zvládnout, měli jsme ho vyhrát. Na to, když jsme si vytvořili šanci a potom vlastně v závěru jsme si ještě nechali střelit branku. Jako určitě si vezmeme samozřejmě kladné věci, protože jsme se přesvědčili v Brně, že i s mužstvem, který jsou prostě tabulky, se dá hrát a dokonce si myslím, že jsme měli i na výhru, protože ty šanci jsme měli víc jak Brno. Takže doufejme, že si toto přeneseme takovou tu herní kvalitu, kterou jsme v Brně měli, ale samozřejmě pokud nebudeme střílet branky z jasných pozic, tak pak je to samozřejmě problém. Takže doufejme, že to štěstí se tentokrát trošku víc přikloní k nám než Brně. Tak nemáme žádné další problémy, takže kromě těch dlouhodobě zraněných, kteří už se sama nepřipravují delší dobu, je zbytek hráčů k dispozici. Jako profesionální, takže my se potkáme na hřišti, samozřejmě, že se pozdravíme. Myslím si, že se respektujeme asi oba dva. Určitě to je trenér, který dlouhodobě pracuje v české lize, takže určitě má svoji kvalitu a kluby, pokud je volný, tak ho hledají. Takže spíš tak, na večeře spolu nechodíme, to je pravda, ale určitě já trenéra Koubka respektuji. Tak vždycky domácí prostředí výhoda, já jenom doufám, že přijde víc fanoušků a že nás bude podporovat, že nás budou podporovat tak, abychom se cítili jako doma, takže bych chtěl požádat fanoušky, kteří nám přejí, aby přišli navštívit tento zápas a i když to možná není tak atraktivní soupeř jako Sparta, ale přesto je to pro nás hodně důležitý zápas a samozřejmě ta podpora je strašně důležitá. Tak úplně osobně hráče Hradce neznám, ale vesměs mají jako všichni takovou podobnou charakteristiku, bojovný, dobře organizovaný tým, takže nečeká nás nic jednoduchého. Tak je to druhý rok, takže už to není náhoda. Vlastně ten respekt si vybudovali sami. Je to hodně nepříjemný soupeř, takže musíme se jim vyrovnat v jejich silných vlastnostech a zlom jde prostě doma. Tak každý zápas je jiný, jako určitě to jednoduché nebude, ale může to být jakkoliv, tam hlavně záleží, jakou taktiku zvolíme na ně my. A určitě nějaké zbraně máme, kterým bychom chtěli Hradec porazit, ale to se teprve dozvíme od trenéra a hrajeme doma, takže hrajeme určitě na vítězství. Jo, tak určitě. Teďka jsme venku remizovali v Brně, i když podle průběhu to mělo být za 3 body, ale už nemá cenu se k tomu vracet a aby jsme ten bod zúročili, tak prostě potřebujeme to doma zvládnout, ale bez bojovného výkonu to nepůjde, protože Hradec opravdu není jednoduchý soupeř a v naší situaci už se nemůžeme vybírat a ohlížet se a každý bod se počítá, ale my už potřebujeme vyhrávat.
Jo, tak já si myslím, že v každém zápase na jaro vlastně, že jsme nepropadli, ba naopak sahali jsme určitě po víc bodech, než odpovídá realita, ale tak to je a ten fotbal, když se tomu budeme věnovat pořád tak, jak pracujeme, nám to určitě vrátí, ale musíme to mít prostě naproti v každém zápase a ty šance se otočí a určitě začneme dávat góly, ale musíme se do nich dostávat a být trpěliví.